tak ještě jednou ahoj. Tak dneska teda ještě jedna jobovka a zás je to jenom prostě zaměření na cestu, jo, prostě z Klecan fůra do Letňan tadyhle na Skansku, tady zavříno, jo, prostě tady neprojedeš na zdiby. Tam dělají asfalt mezi kulaťákama. Je to na X etap. Tady rovně nemůžeš, nehledě na to, že to tam je dneska hlídaný. Takže jsou dvě možnosti. Zpátky na Klíčany. Takže takhle, ještě jedna možnost by byla jet jako z Klecan po starý dolů do Zdib, jo, což teda je nesmysl. Jako projedeš tam, ale ty vole, víš, jak to tam je. Takže zpátky tady na Klíčany. Dolů do Přesbáš, to se mě teda jako fakt nechce. Mě opravdu nechce. Mohl bych jet až dolů na dálnici, na Zdib, na Užice. Časově si myslím, to vyjde na stejno a budeš platit zase dálnici, než to objedeš. Na naftu si myslím, že to vyjde úplně na stejno, ale to je jedno. My to vezmeme přes Panenský Břežany. Po starých Hitlerových cestách. A prostě opravdu jako ty cesty, které teďka pojedem, jako co ti budu říkat, no, je to tam prostě na hovno, jo, ale není tam zákaz, jo. Já kvůli 15 stovkám nebo dvojce, kterou ti tamhle vypálí přes den někde v zákazu, kvůli tomu, že chceš, vole, si ušetřit já jen 20 minut jízdy, tak na to fakt jako seru. Tady teda jakoby k nám. To každopádně jako někde potřebuji udělat ještě pauzu, jo. A to... Co je tohle za exota, ty vole? Až to jedu, prostě už jsem tam jednou platil takhle přes den. Nevím, když bude tady místo, dělám pauzu asi tady, pumpy. Ono tam si myslím, že asi místo nebude. No, stojí ten kamion. No, musím to tady vystavit, no, to už je to. Cirem. Jak dopadne. Jako já si připadám jako blbec, jo, ale spousta lidí to asi jako nezná, neví.
takže Sklíčán, stará cesta, tady do Panenských Břežan. Kdo ví, tak tady na tomhle tom sídle nebo zámečku, nebo jak se to tady jmenuje, tak tady měl svoje sídlo, tyhle, Heidrich. Se mu tady asi pěkně rýchalo, no. No a tady to je trošičku, sice zákaz tady není, ale je to tady na hovno, no. Tady se potkáš s autobusem nebo s něčím. Kamiony, plachty, teď jak to odjíždějí, tak jezdějí tady tudy. Takže to jsou serpentiny v Panenských Břežanech. Na Vodolku. No, tady doprava teda na Předboj. Předboj a Úzká Ořechovka. Úzká Ořechovka až tam na Předboj a tady, když to na podzim stihneš a nemomlátí to tady indiáni, ty vole, tak jako oni teda normální sem choděj, tak jako je to plný ořechů, no. Opravdu plný. Silnice teda jako úzká. Tady tudy jezdím z práce jako osobákem, tak na motorce, když se stavuju v krámě. No i vidíš, že to je opravdu jako tip-top, no. Jako opravdu tady, jako dobrý, projedeš tady, zákazy tady nejsou. To o kousíček delší než přes tu Předboj nebo přes Bášť, ale svým způsobem zase jako jedeš tady v klidu, benga žádný. Ze starých původních cest. Tady jsou ještě vidět ty stoletý patníky, ty zbytky. Tady už to někdo teda z toho vylámal, ale bylo jich tady hodně. Tam když jedeš zpátky na to, no, na tom téčku, jako k Vodolce, na ten dolínek, tak to je víc.
Každopádně je to tady boží, hele, mám nějaký číhaj. To je dobrý, ty vole. Za náma a ještě jeden úzký úsek. Vlastně je to prdel, no, kolikrát. Tak málo, takový malinký kousíček. Silnice na těch zdibech, teď mezi kulaťákama, údajně to má jít na etapy, má to jít až do Klíčan. A silnice, teda, co si budeme povídat, je rozsekaná. Si to prostě napíču, no. Já si myslím, že to bude trošku prdel. Co musíš to tam poslat, no? Nic jiného ti nezbyde, než to tam poslat. A on teda signalizoval s tou dodávkou, no, nechci to nějak okecávat. Tak. Tady to vidíš. No a teďka zpátky k líbeznickému kulaťáku a nahoru. A zatím čus.